Radžníš je tady a s ním i siderický kompas. Už jsem chtěl říct tarocko. Takže siderický kompas, což znamená, že tady vykládám podle siderické inekvální astrologie, co znamená prakticky, že teda každé znamení je jinak dlouhé, třeba pana je obrovsky dlouhá například. A znamená to to, že to představuje přesně tu dobu, kdy slunce je skutečně v tom vašem znamení. Takže tak. Dívat se samozřejmě můžete na pořad i podle tradiční astrologie. Nechám to na vás. V popisku videa je kalkulačka, kde si můžete spočítat, jo, co jste za znamení. Tam zadáte svoje údaje, kde jste se narodili, kdy, tak a tak. A vyjdou vám tam ty klasické symboly. Takže hledejte symbol slunce, můžete si najít symbol měsíce a uvidíte, kde vám teda stojí a pak se podívat na výklad podle svého sluníčka, podle svého měsíce, podle svého ascendentu například. No a pokud samozřejmě někdo chce si porovnat vztahy v rodině, pochopit motivace druhého člověka, proč dělá, co dělá, tak si můžete pustit i výklad pro jeho znamení. Není to proto, že bychom se chtěli šťourat v jejich věcech, spíš jako pochopit nějaký věci a souvislosti. No, tak to by bylo snad všechno na úvod, co se týká té technické části. Teď bych rád řekl ještě jednu věc. 31. prosince se uzavírá vstup do návratu tvého srdce, což je online seminář, který jsem pro vás připravil. Pokud někdo potřebuje vystoupit z životní tíhy, jo, má dojem, že má to srdce úplně na kusy, možná je to ten nejlepší způsob v tuhle tu chvíli, jak jim to dát dohromady. A nechte si to přijít, dejte na svůj pocit, buď to je pro vás, nebo to pro vás není. Ostatní, pokud byste potřebovali, na mých webových stránkách je mnoho rozličných videovýkladů. Vyberte si podle své chuti. Nejoblíbenější v tuhle tu dobu je duchovní diagnostika a portrét životního partnera. Ty se tady tenhle měsíc hodně objednávali. Ale můžete jakýkoliv jiný výklad na jednu otázku, obsáhlý, když nedokážete tu vaši situaci dát do jedné otázky, jakože má třeba 5 podotázek, tak to je ten výklad, který nejvíc pomůže. Ale samozřejmě jsou tam i další výklady. Stejně jako další transformační procesy, jako jemný transformační proces, silný transformační proces a jiné online dálkové semináře kombinované s procesy. Takže tak. Dálkovou péči, tu už ani zmiňovat nebudu, je toho tam hodně. No, a já tady mám připravené karty. Karty jak nahoře, tak dole. Poslední dobou nějak ukazuju mimo kameru. Tak je zamíchám a vytáhneme jednu, která je společná pro všechny znamení a která se potáhne jako taková červená nitka tím výkladem. Takže prosinec pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu, ve kterém je 13. znamení hadonoše. No. No, tak ne, ještě mám míchat. Jo. Tak, to je ona. O, brána do tmy. Brána do tmy. No páni, na prosinec, no asi prostě budeme vstávat do tmy a chodit spát za tmy. Takhle jednoduše by to šlo vyložit taky, no ne? No jo, no, tak se pojďme podívat. Připravenost přijímat, ale že bychom se měli vyladit na to, být ochotni něco přijmout, to, co nám druhý nabízí, bez nějakých odmítání a vymýšlení, co říct na to, když nám něco někdo dává. Něco jako, že jednoduše děkuju za ten dárek, je nádherný. Třeba místo toho, no to sis neměl dělat škodu. Přijímat dary, i takové, které by za normálních okolností vám připadly, že mají postranní úmysly. I tyto dary jdou přijmout čistě. Děkuju za tvůj dar. Jo, a motivace není vaše jako polovina vztahu. Vaše polovina vztahu v tu chvíli je přijmutí toho daru. A vy tím něco léčíte v sobě a něco léčíte i pro toho druhého. Jo?
tak to mi chodí k té připravenosti přijímat. A asi se připravit také na to, že je potřeba naučit se přijímat omluvu od druhého člověka. Když se vám někdo omluví, tak tam nemít ještě 2 dny, 3 dny uraženost. Ježiši, něco aktuální, uražnější, viď? Se mi někdo teď omluvil, jsem to nějak jako nebyl schopný přijmout a říkal jsem si, ty jsi teda duchovní. Takže asi, co je poselství pro mě, no tady vidíte, že radši žádný svatý není. Neochota se narodit jako syntéza, tak to si necháme, protože nahoře máme světlo, takže oni na nás budou hodně svítit ze zhora. No, kde by ne o Vánocích, že? No, ale když na nás budou svítit, tak právě proto, abychom mohli projít branou do tmy. No jo, někdo by chtěl zdrhnout z té tmy. Tuhle se mi stalo, že jsem někomu vysvětloval, že kdyby byl světelný pracovník, tak bych mu řekl, tak tam zůstaň. Jo? A zdá se, že tahle karta v tuhle chvíli říká všem, zůstaň v té tmě, jako, nebo jdi do té tmy. A běž k tomu štědrovečernímu stolu, i když se ti k němu nechce sedat, protože tam vidíš už nějaký problémy, co tam budou. Světlo tě tam posílá. Důvěřuj v to, že jsi napojený a že skrz tebe proudí světlo, které tu tmu prostě rozpustí. Jo, taky mám vzpomínku na pěkný vánoční svátky. Bože. Takže tady vím, o čem přesně mluvím. Jsou to ty bílé spirálky, to je pomalu jak ty mžitky, co člověk má z té situace, jo, když se stane při tom štědrovečerním sezení. Takže dýchejte, ať ty spirálky jsou tím světlem, který rozežene jakoukoliv tmu, i když brána do tmy máme vstoupit do té tmy. No jo, máme být víc těmi světelnými pracovníky o Vánocích a chodíme říct o Vánocích. No. O Vánocích je to naše svatá povinnost. Být tím světlem pro druhé. No. Jakože v průběhu roku nad váma přihmouřej oko, ale o Vánocích teda asi ne. No. Tak se čekám ještě, jestli mi něco... Neochota se narodit. No to souvisí s tím, no, že pokud máte dost odvahy jako k tomu se narodit do nové situace, nového pojetí světa, nového vztahu, nové něco, tak potom jednoduše vy z té tmy jako, nechci říct, že vyjdete, vy ji opustíte. Jenže tady to všechno platí pro ty, kteří nejsou ještě ochotni se znovu narodit. Pojď mi tam teď chodí zanechte mrtví mrtvým. Že to je podobné. No asi si nad tím budete muset chvíli popřemýšlet. No. Nebo takhle popřemýšlet. Ono tady je takový jakoby souboj mezi takovou tou obecnou morálkou a takovým mistrovským pojetím života, kdy dělám to, co cítím. A když dělám to, co cítím, nejednám podle obecné morálky, pak můžu zanechat mrtvým. Jo? A pak můžu opustit tmu. A hold, ty, co potřebují být ještě ve tmě, v ní ještě pobudou. Trošku, když to teď vlastně říkám, tak se mi vybavuje, a zase nebudu daleko, Pán prstenů, kdy Gandalf s tou svou tlupou společenstvem prstenů jdou do dolu Moria, že? To je podobný, brána do tmy, to je vlastně podobný. No? A tam to otevírá slovo přítel v elfštině. Akorát si nepamatuju, jak se to řekne elfsky. No, takže možná, že skrze přítele se dostanete do pěkné šlamastiky. Pozor na to. Svíťte si pořádně, buďte tím Gandalfem. No to mi teď vlastně od minulé chodí furt, jakože už si musíte být světlem sami pro sebe. Jo? Vy si musíte představovat, že máte tu hůl, kterou rozsvítíte tu tmu. Vy jste tím světlem, vy, kdo jiný.
Kdo vám bude pořád svítit na cestu? Reč, niž ne. Já vám tady budu jenom něco možná odhalovat tu a tam, ale že bych vás, abych za vás svítil, no to nedělám ani za lidi v procesu. To je tam pěkně na šoupu do té odpovědnosti. Takže se snažte trošku. No pojďme se podívat spolu na to, jak se to odrazí v těch vašich výkladech. Už tady povídám dost dlouho, já myslím, že takhle to stačí a ty výklady to jako doťuknou. I když já se nebudu tentokrát příliš držet té karty a nechám jí tam prostě jenom energeticky působit a co vyplyne, to vyplyne. Tak. Milí radci, já vás srdečně zdravím, vítám vás u vašeho čtení a pojďme se do toho pustit. Já mám karty předmíchaný, tak to není, že bych to tady takhle jenom rozházel, takže se rovnou můžeme pustit do toho. No, vy tady, když se na to podíváte, ta karta sice představuje pana Rohlíčka stojícího před zrcadlem, ale de facto je to taky vlastně brána. A když se podíváme kam, no tak tady máme tu tmu. A přitom všechno je to o hledání nějaké vize. On se tedy dívá do zrcadla, možná se dívá do té tmy a možná by to mohlo být symbolické dívání se z okna svého bytu do tmy, z okna paneláku na sídliště, z okna do přírody, ale v každém případě do tmy. A tím, že se dívám do tmy, tak vlastně já jenom zírám. A tím, že zírám do tmy, vytvářím prostor pro to, aby mi přišla nějaká inspirace, nějaká vize. Takže využít tu tmu k tomu, že do ní jenom zírám. Ono by se dalo říct, že to je taková dunkelterapie, ale to bych tady teď nikomu asi nedoporučil na Vánoce. Na Vánoce si odjet do tmy, doslova do písmene. To by bylo teda pěkný sešup do tmy. Nicméně, tady něco podobného v tom jako je, jo? Že dívám se do tmy a v té mi něco přichází. A co? Je to něco spojeného s vizí. No protože je zajímavé, že vlastně projde tou branou a za branou je hned ten blázen. A tady se ho chytne za tu patu víceméně a blázen utíká jak co může, okřídlený těma vizema. Že? Takže to je takový začátek, řekněme, skotačivý. Skotačivý je ale veselý a tohle je překotný. Překotný začátek. Pan Rohlíček sedící na koni, který je takový téměř chcíplý, což mi zase říká ve spojení s tím bláznem, možná jsem nečekal, že to vezme takový rychlý start. A tím, že jsem to nečekal, musím zavzít povděkem za to, co mám k dispozici. Starou šunku, se kterou se tam doklepu. Nic jiného nenapadá. Ale vlastně to mi dává jako radost, že pro nový začátek nepotřebuji mít to nejlepší. Abych mohl začít s něčím, co chci, tak nemusím být dokonalý. Teď ani já jsem jako nezačínal na YouTube s tím, co mám dneska, že jo? Taky jsem začínal s nějakým minimem. Tohle to prostě je, že mi něco přišlo, nějaká vize, když jsem se díval jako o Vánocích do tmy a teď si říkám, jak já to udělám. Ale tím, že jsem o Vánocích nad tím přemýšlel, mám to najednou ze zhora požehnaný a šup, dávají mě možná hned i v lednu do procesu.
to vypadá tak, jako že to je. A na počátku ledna a s tím, co mám, ne s tím, co nemám. Vlastně já si ani nemám nic řídit, protože kdybych si to pořídil, tak to zablokuju svým očekáváním. Což mi úplně tady, nevím proč, jako evokuje, jak jsem si kdysi nakoupil vybavení na práci filmového skriptu. A já jsem dřív dělal filmový skript, ale jakmile jsem si to pořídil, tak přestaly mi chodit ty nabídky. Tak tady jakoby mluvím se zkušeností, že vím jako, až jsem tady souplivnul na zrcátku, mluvím tady jako ze zkušenosti, vím, o čem mluvím, a proto mi to tady chodí, jakože takhle doslova a do písmene, jo. A ještě mi to teď chodí jako blue, jako modrá, jakože, a teď ve smyslu, já nevím, jestli to je nějaká fráze v angličtině, out of blue, jako z čista jasna se něco jako událo, nebo uděje. Zajímavé je, že vlastně ty karty vůbec nedávají akcent na tohle, co tady, co bylo, jo. Nějaká nemoc, nějaké přetížení, jako jsou tady dvě karty pro takové vyřazení ze hry, jo. Možná, že pro vás tady je ten prosinec jako o zastavení skrze nemoc. A mám fůru času se dívat z okna. Do tmy. Jak ty lidi stojí na zastávce. Jak mrznou, když čekají na autobus. Jo, příklad. Mám čas, protože moje tělo mi ten čas dopřává a pozor, je to pod božskou spravedlností, co znamená, oni jako to měli v záměru vás zastavit. Vy jste to ale jenom neslyšeli. Takže oni vlastně vás chtěli zastavit těsně před tou branou, abyste se chvíli do ní dívali a pak do ní vstoupili. Asi jako Atrey vstupuje do toho magického zrcadla, když vidí v odlesku, v odraze toho Bastiana. A nemá strach ze svého slabého já, z toho, že nemá všechno k dispozici a projde dovnitř. Takže vy to tady vlastně máte takhle hezky jako nalinkovaný. A nemoc je teda požehnáním ve vašem případě. Nebo imobilita. A teď tady nehovořím o tomto druhu imobility, že tady jedete někam nějakou šunkou. Jako fyzická. Jo, že nevím, teď já jsem si dneska úkop malíček, tak ukopnete si malíček a nemůžete chodit. A jo, jsou tady jako... Tady ta karta je spíš o takovém fyzickém přetížení, spíš bolest zad, bederní oblast nebo zaseknutí zad, jako znáte to, nemůžu hejbnout ani rukou, ani strčit do rukávu, jo, něco takového. A nebo je to prostě chřipečka, angínka, co ještě by to mohlo být, něco, co vás prostě zastaví. Abyste měli čas se trošičku podívat do té své křišťálové koule, škoda, že jsem jí sem nedal, mohli jste se dívat celou dobu. No jo, neochota se narodit. To by pak představovalo, musím honem z té postele vylíst, ještě celý spocený jít do práce. Ne, jako prostě zůstat v té posteli, umřít v té posteli a zrodit se v té posteli. Ale jinak mně přijde, že zatím ze všech těch znamení, pro která jsem vykládal, co znamená, no prostě... od kozoroha do blíženců. Nikdo to nemá tak pěkný jako vy. Možná to je můj subjektivní pohled. Jo, možná, že to nevidím jako tak těžký, i když si myslím, že nemoc je docela jako těžká. Jo, že ty stavy, brána do tmy, jo, tam půjdete na hranu. Takže to není jako, že by to bylo úplně jednoduchý, ale oproti jiným to probíhá hladce. Jo, vy hladce jako se dostanete, tu elegantně se dostanete před tu bránu, díváte se do ní beze strachu a vstupujete do ní a nové začátky přichází. Možná, že to generalizuju, ale ta energie je tady taková. Jo, je taková jako krémová, jako takové, jak to říct,
Milky Milk Bay, jaká mléčná dráha se vám sem spouští do výkladu. Jo. Asi možná si zakousnete kousiček Milky Way, no product placement, prosím vás. Jo. Možná mějte v kapse Milky Way, bude se vám hodit. No tak co, když už ve tmě nemůžu co dělat, kdy mi chodí někdo se zasekne ve vejtahu. Tak když tam nemám co dělat, tak aspoň budu kousat do Milky Way, co mám v kapse. No paráda, no ne? Tak se budu těšit příště. Pa, pa, pa.